jednou cestou ze školy vyprávěla Šebestová Machovi, že k ním přijela na návštěvu teta Vilma a že tatínek řekl mamince nazdar hodiny, to nás zase čeká nějaký pěkný malér. A když potom přišel Mach v sobotu odpoledne za Šebestovou, jak to měli domluveno, uviděl tu tetu Vilmu na vlastní oči. Nejdřív běhla z pokoje do pokoje a hledala po celém bytě brejle, potom zase telefonovala se svou přítelkyní Vlastou, paní Šebestová mezi tím odešla k sousedce pro recept na oříškový dort a teta pořád telefonovala a telefonovala, pan Šebesta odešel do garáže vyměnit v autě olejový filtr a teta pořád telefonovala, vzpomínala na staré časy, jak byla s Vlastou kdysi v Paříži a Mach povídá. Hele, Šebestová, mě už to vážně nebaví. Koukej, přinese sem kouzelný sluchátko, pojď už si někam hrát. A Šebestová řekla, tak jo, Machu, chvilku počkej, jen co se obuju a vypadne. Jenže v tom teta řekla, moment, Vlasto, jen co si skočím pro novou cigaretu. Ale když se vrátila a byla pořád bez brýlí, vzala do ruky omylem kouzelné sluchátko a řekla, a kde jsem to přestala? Aha, že bych zas jednou ráda viděla Paříž z Eiffelovy věže. A sotva to řekla, byla pryč. A Mach volal, člověče, Šebestová poplach, je zlé, stalo se něco hroznýho, tetu máš v Paříži na Eiffelově věži. A Šebestová křičela, rychle, nemůžeme nechat starou ženskou běhat po Paříži v noční košili, musíme ji dostat zpátky, než se naši vrátí. A tak poprosili sluchátko a za chvíli už byli na Eiffelově věži a hledali tetu mezi turisty, což nebylo vůbec jednoduché, protože tam bylo lidí jako much. Mach ji uviděl první, dívala se na Paříž a jak byla bez brýlí, tak se nakláněla, aby tu Paříž lépe viděla, jenomže jak se nakláněla, tak z ničeho nic spadla a letěla dolů a Šebestová volala, Machu, zachraní, máš přece sluchátko. A Mach řekl, prosím vás, udělejte z tety velmi vlněnou šálu. A sluchátko řekl, ale prosím, beze všeho. Takže když teta dopadla na chodník, vůbec nic se jí nestalo. A Mach s Šebestovou se hnali dolů, brali schody po třech a když se běhli až úplně na chodník, Mach řekl Šebestové, koukej, tamhle je, uvázal si ten japonský turista, co budeme dělat? A Šebestová řekla, no co Machu, to máš těžký. Představ si, že tu šálu proměníme v tetu Vilmu a ona tomu chudákovi zláme vás. A tak za tím Japoncem chodili a čekali, až tu šálu někde sundá, jenomže toho Japonce to ani ve snu nenapadlo, ten Japonec pořád jenom chodil a chodil, občas se zastavil, něco si vyfotografoval a pak šel zase dál. Mach s Šebestovou už necítili nohy, když v tom se ten Japonec zastavil a začal mávat na taxíka a Mach se úplně vyděsil a řekl, člověče, Šebestová, to je konec, já už se sotva vleču a teď bych měl ještě běžet za taxíkem. Ale Šebestová řekla, klid Machu, nezmatkuj, o čem máme sluchátko. A tak za tím taxíkem pohodlně letěli, letěli za ním přes půlku Paříže, až přiletěli do zoologické zahrady, jenomže ten Japonec tam zase chodil a chodil a fotografoval a pak se stalo něco, co vůbec nikdo nečekal. Najednou se zvedl silný vítr, ta červená šála tomu Japonci normálně uletěla a co čert nechtěl, rovnou do lví klece. A Mach zacvrlikal. Člověče, Šebestová, tentokrát máš na 100% po tetě. Protože viděl, jak ten lev žvíká tu šálu jako žvíkačku, ale Šebestová cvrliká. Tak to nemachu, tu tetu musím za každou cenu zachránit. Načiž se pustila do toho lva a řádila jako tornádo. Lev příšerně řval, ale jak otevřel tlamu, Machonem za tu šálu táhl a táhl, takže než by se švec, byla ta šála z klece venku.
A pak se konečně vrátili zpátky domů. Paní Šebestová přišla zrovna od sousedky s receptem na oříškový dort. Ptala se, co to má za příšerný hadr. Mach nemohl říct, že to teta Vilma. Řekl, že je to jeho šála. Nače se paní Šebestová zhrozila, hodila šálu rovnou do pračky a řekla: s něčím takovým tě domů nepustím, co by řekli paši. V tom ale přišel z garáže pan Šebesta a hned se ptal: pak co? Kde pak je naše teta Vilma? A Šebestová nevěděla, co by řekla, nemohla prozradit, kde teta vlastně je, až Mach dostal najednou nápad a řekl, že teta šla jen tak chvilku na procházku, a pan Šebesta začal křičet: no to snad ne, venku je jako skonva, ona si jde na procházku, ještě k tomu bez deštníku, ta ženská je blázen. Ale to už paní Šebestová tahala tetu z pračky a Mach si tu šálu vzal, slušně poděkoval a potom vypadl z bytu, ale když byl na chodbě, proměnil tu mokrou šálu v tetu Vilmu a pak vzal do zaječí. A pan Šebesta slyší zvonek, otevře dveře, ve dveřích stojí teta Vilma v noční košili, mokrá, že by se dala ždímat, a pan Šebesta křičí: pro boha, teto, co tě to napadlo, co když dostane zápal plic, rychle do postele. A teta leží v posteli, pije horký čaj s citrónem, říká, že chce telefonovat s přítelkyní Vlastou, paní Šebestová jí beze všeho vyhoví a teta vlastně vypráví, že se právě vrátila z Paříže, že tam spadla z Eiffelovy věže na chodník, že nějaký Japonec nosil na krku po celé Paříži a že jí v zoologické zahradě lev žvíkal jako žvíkačku. A paní Šebestová křičí: Pro boha, ona mluví z horečky, ona blouzní, ona je v posledním tažení. Načiž pan Šebesta povídá: tak pozor, tohle si nemůžeme vzít na svědomí. A jde volat lékařskou pohotovost. A tak tetu Vilmu odvezli na jednotku intenzivní péče a pan Šebesta řekl dceři: vidíš, co jsem říkal, když se objeví teta Vilma, bez maléru se to neobejde.